Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 59. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle si půjdeme konečně řešit, protože v minulém díle jsme dáme dodělali kravín, jak vidíte, jak už jsem tam natáhl a trošku množil i kráby. Máme zrovna vidět jedna malá dole, čili dneska si půjdeme konečně zase těžit, takový oddechový díl dáme, protože teďka jsme 3 díly stavěli a dělali projekt, čili teď je nejlepší čas dělat si zase takový mini těžící díl. Jinak jak vidíte, jak jsem hrál trošku za kameru, jak vidíte, tak jsem dodělal konečně cestu k zombíkům, je to osvětlený, jsou tam udělaný okraje a pak tady vidíte, že přibyla úplně nová cesta tady dole a ta vede takhle ke krávám tam. No zadu, dáme to tady zúžený jenom na jedno dřevo u toho vchodu, ale jinak to vypadá takhle. To nevypadá zase tak špatně. Rozhodně mi napište, jak se to tady hodí, řekl jsem si, že když tady bylo takového prázdného místa, tady kolem toho baráku, je to tam přesně vycházelo, tak jsem si mně přišlo zbytečný to dělat tamhle. Mně přišlo zbytečný to dělat tady obklikou, tady tudy. Čili já si pouštím stopky, jinak dneska máme čtvrtek, 5. února a je 12:45 odpoledne. Ty cesty jsem stavil v úterý, čili to znamená 3. února jsem stavil ty cesty. Obě dvě jsem je udělal. Čili já se ještě koukám, skočím na začátek dílu vyspat. Obtížnost je, což je pohoda. Tak jo, takže co? A pak si zkoušel připravit věci, co budu potřeba. Kýbl mám. To jak jsem dělal tu cestu, tak mě vypadlo nějaký semínko. Čili kýbl mám, co ještě? Torčky si potom budu muset přidělat. Když už jsem tady, tak si rovnou vezmu takhle ještě jeden tak pera, kdyby jsem potřeboval, byl jsem třeba někde hodně hluboko v podzemí. Já jsem ještě furt nevyzabíjel ty golemy. No ještě tak to uděláme hnedka na začátku, než se vyspím. Což bude snad za chvilku. Já si zkusím udělat ty torčky zatím. Je to než zapadne ještě to slunce. Tak si zkusím udělat torčíky ještě. Budu se hodit. Jinak půjdu zase tady do branch mineu. Tak jo. Tak se skoro dopoledne, jestli se dívíte, proč jsem docela jako brzo doma, tak je to tím, že jsem dneska dopoledne měl praxe, jmenuje se to Pipky, provozní individuální praxe a vrátil jsem se už někde ve 10:45 domů, takže to byla pohoda. Byla pohoda tady to. Takže jsem se jinam obědval, vezmu to z tohohle staku. K tomu možná si jich udělal zbytečně moc a to nevadí. Možná jsem si udělal zbytečně moc, sakra. Ale co, koulu mám dost. Máš tady na to, je všechno tady to koulu. Nemám ještě nějaký tady torčiky. Tady mám ještě stak. Takový to snad mohlo stačit. Třeba kousek staku. Tak, teďka už to slunce určitě zapadlo, čili já se skočím pak vyspát, vyzabijím golemy a půjdem do branch mineu. Tak jo. A kurňa, už se mi to se začíná docela líbit, ty už to tady začíná být docela dost. Tady to fakt začíná páčit ten svět, tak nějak se ho představu. A to ještě není všechno, kurní. Přece jenom jmenuje se to nekonečná série, čili já bych to chtěl minimálně do 100 dílů. Já bych byl, kdybych dal 150, ale samozřejmě bych se nezlobil ani kdybych jsem dal 200. To jsou nějak tak moje plány do budoucna, aspoň tu 200 dát. Co aspoň 200, aspoň 100. Nechci to mít takový většinou, ale spéru, že udělá 40, 50, maximálně 60 dílů a sérii ukončí, to nechci. To nechci, protože já tady mám... Že Minecraft je přece jenom nekonečná hra. Kolik mám na tom krumpáči? Ty to mě brzo odejde, sakra. Není dobrý. Ale snad ještě chvilku vydrží. Když tak od dneska ta chodba nebude tak dlouhá. Tak se ukažte, hoši. To bude hodně dlouho trvat, než vás vidí. Počkejte. Já jsem si zapomněl spočítat. Dohořte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 nebo 20 jich tady je. Takže jsem získal to dementní semeno.
Jeden už umřel. Další umřel. Umřete. Au. Svině. Který to byl? Který to byl? No, nelíbí se vám to, co? Ježišmarja, ty mají HPček. Chápu, kolik tam bude železa. Nemám u sebe ani jedno, jo? Umřete. Umřete. Co se to malinko lagne, jakých je tady hodně. Já už musím udělat nějaký ten zabíjecí systém na ně. Já se takhlekrát ničím meč. Pojď sem. Poslední dva, tyjo, tam je železa, už ho tam vidím. Pojďte. Jeden mrtvej, tak poslední, pojď. Umři. Ještě ne, tak teď. To asi tam je docela slušný ničím. 909, tak schválně kolik to ubere. 908, ne za stolik. Počkej, jsem už to rozstřílel tolik tím mečem. A je teď to. Tak schválně, jo? Tak se ukažte. No, no. Jako nějak na něco budu dělat s těma kytkama. Tak. Čeho se tady s dovolením počím jednu hlínu. Dvakrát trávu, paráda. Doky si nakopu, uklidním železo a to, co mi to neplete v inventáři, vím přece jenom vždycky mám problém s tím, že mám bezoplný inventář. A přemýšlím nad tím, když jsem tady doma. Se ještě skočím do enchantovny. Tady ten krumpáč už má fakt na mále. Já se tady skoč... A nebo já se opravím, tohle je jednodušší. Čili to stejně musím doskladu pro diamanty. Třeba jeden diamant bude stačit, on teďka vyhrají ty kovadyně, že toho nepotřebuje tolik levů. Tak jo. A je paráda toho železa, panečku. Staka skoro čtvrt. Tak jo. Kolečko, že nedropuju žádný XPčka, no. Čili želízko uklidíme. Kytky uklidíme. Semínka. Sem. Tohle si dám sem. Co ještě? Jo. Diamanty zkusíme dát dva. A uvidíme, kolik mě to opraví ten krumpáč. Na to spondr tak jo. No ten drtek by to mohlo dát sakryš. Výborně, tak jo. Pravíme to, kovadlina by měla být, myslím, tady dole, pokud se nepletu. Je tady. Tak, a když tam dám jeden, tak je tam... Skoro plný a 15 levů to chce. Paráda, máme to skoro úplně opravený. To ještě vydrží, kolik tam je. Prostě, to vydrží ještě. Ale paráda, že jsem šťastný, vlastně to vyšlo takhle. Co s těma diamantama i trefil? Tak. To je byla škoda přijít o takovýhle krumpáč. Tak jo, slezeme dolů, máme na ráno už skoro 8 minut, čili já jsem tady 8 minut v podstatě nic nedělal. Čili jídlo mám, bloky na kopu, perly mám, torčky mám. Ozbrojený jsem, tak jsem tam všechno. Tuhle chod musím kopat za kamerou. Třeba doporučuju, pokud chcete, je to na těchto souřadicích, když půjdete a najdete tam asi 3 nebo 4 naleziště diamantů. Čili tady ty souřadnice, tady můj obsidianový důl. Teoreticky, kolik to je dva, to mi nevíde, co? Stává onem problém. Znači já tady by docela přeplní, no co je tady? Aha. OK, tak jdeme tady tím. Akorát nevím, proč jsem to tady měl, takhle byl mě zakopaný, to už tady nějakou chvilku bude. A já když potřebuju těch 7 tady. No, nečím, já to jsem říkal, co? A čas, jo, to jsem říkal.
Já jsem na začátku máme zakecal s těma cestama. Počkej, kam vlastně vede tady to? To vede, kde je žebřík? Jasně, to vede tady tím směrem. Jasně, tak to vede tady tudy. Ko? Pojď, ukaž se. A něco tady najdeme. A je potom za chvilku přibydou už nový 1.8 bloky, protože... Co jenom tady jsem potom šel, až když jsem šel na ten průzkum a to už bylo v 1.8. Když jsem šel na ten poslední průzkum. Co to je? Kde to jsem? Je tady obsidiánový důb, to tady jsem nebyl čvrtě dlouho. Jaj, tady tu, tady jsem už nebyl takovou dobu. To je historie, tyjo. No v momentě, někdo přišel, čili já jdu otevřit, takže za chvilku jsem tu. Tak jo, dobrý, jsem zpátky, čili já pouštím zpátky stopky. A můžem kopat dál. Snad na něco brzo narazíme. A tím jsme našli ani kou, ani iron, tyjo, což se docela divím. No, vidíme, snad něco najdem. A, kou. Já o koulu a kou za šutrem. Tak pojď. Vezmu to všechno. A jsem ten, kdo by musel něco nechávat. Hop, poslední troška z těch 7, čili asi beru ten stack. Ještě se můžu jednu pácnout, ono se tady odblázní. A další koul. To je dobrý, takhle dva kouly vedle sebe. Ale dva kouly, dva ještě. Poblíž sebe hezky, paráda. Tak jak mě udělal upgrade toho skladiště, přece jenom to trošku rozstřídí ty věci. Jo, slyším zombíka. A je někde poblíž. Byl jsem se lek. No je někde přede mnou zase. A je tady věc tam, já jsem si říkal. Že oni takhle vejlají diagonálně a... No někde přede mnou, já podle mě ani brzo natrefím. A to mě tady vadí. Hodně mě tady vadí. Iron. Ještě diamanty, já mám to skoro kompletní. Bude spíš plně někde nade mnou, si myslím. Tam má někde jeskyně. Teoreticky jsem to sám mohl podívat, kde to tam bylo. A redstone. A železo. Kopu kou a najdu redstone a železo. A další železo. Dvě železo. A dvě naleziště. A další kou, ty jo. To je hodně dobrý. Tohle je hodně dobrý. Ale zombíka už neslyším, tak nevím. Jestli už třeba někdy umřel, nebo... A on ještě na stopě, tak pojď. Redstone další, ty jo. Tady to je hodně dobrý. Nebudu zlej. Tady jsou souřadnice tohohle dobrýho náleziště, kde toho je hodně. Nebudu na vás tady. Tak jo. Tady to dovykopeme. Tady byl jenom jeden. To ne. Tady nemohl být jenom jeden. A fakt jo. Potom zkusím pojádat po ty jeskyni. Nebo se mám mít podělat hnedka. Když ono v jeskyních to potom rozbije na dva díly, já to nechci. Příštím díle už zase plánuju takový trošku projekt. Nebo ještě budu těžit, nevím, ty jo. Teď na něco uděláš v příštím díle. A, hlína. Nevím, jestli je přirozený, aby hlína byla skoro úplně na dně. Ale to je jedno. Paráda, tady to skopeme. Výborně, máme to. Tady to ještě osvětlím pro jistotu, aby se tady časně nic nespawnulo a nepřišla mi ta dozad. Vezmu hlínu. Paráda, chtěl jsem se jenom zbavit. Teď musím zpátky bodu, nikdy nevím, kdy se bude hodit. Kopem dál. Kopem, kopem.
kopem, kopem. Slyším mávu. Je někde poblíž. Nevím, jestli vy taky slyšíte, ale já ji docela slyším. A myslím, že tam bude někde přede mnou, v té chodbě. To je redstone, čili ten berem taky. Dobře. Torč, a tady někde bude láva. Já to cítím, že tady někde ta láva bude. Jo, přede mnou někde. Někde přede mnou nebo kousíček na stranu to bude, ale... Blížím se k ní. To je důležitý říct, že se k té lávě blížím. Je to není jako s tím zombíkem, je to bylo jenom na chvilku. Ještě o jedno, jo. Jako uděláme takový mostík z koblu. A jdem to prokopat dál. Někde tady tím směrem to bude, ta láva. Teď už ji musíte slyšet taky. Tak. Kopem to. Nahráváme 15 minut. Já někdy budu chtít mít takový pohodový odpočinkový. A už jsem jaštěl. Tady to není bezpečný, protože tady nemůžeme brzo něco střelit do té lávy, čo já ji tady poleju. A proto se vyplácí nosit natěžení kyblík. Už až takový rychlej škách. Ale tady dozadu nic není? Jo, je tam apis. Ká ten tam nechám, ten tam bude někde poblíž. Ale za to. A další láva. Já od ní nebudu moc... A diamanty! Ohoho, paráda. No i tady ještě někde nahoře zlato, to tady bylo jenom dvě zlata, pravdu. Tady tu lávu poleju. Dojím se. Myslím, tady něco přijde tam ze zadu. Páček zná svý štěstí, tak tam určitě asi něco bude. A další zlato. Tak to se vyplatilo to pojet, já myslím, že to tady bude končit, ale nekončí, to je paráda. Ojej, tam něco svítí dozadu, buď to tam je láva nebo opuštěný jdu. To byl by jsem se, kdyby tam bylo opuštěný jdu. Měli bychom takový menší průzkum opuštěnýho dolu. Vlastně jsme byli zatím jenom jednou, jsem byl ve play. Jenom jednou jsem byl v opuštěným dole. To byl myslím díl někde kolem 40, já skočím se jiným knout sem. Jo, tady to je nějaká taková průrva, jo? Hudba začíná hrát. Jste mi psali, ať zeslabuju hudbu, že to zbytečně ruší. Že jsem vás poslech. A zeslabím si sluchátka. Ano, slyšíme to pejra. Jak se ukažte, diamantíci. Kolik? 12, výborně. Krumpáče spotřeba 2. A díky němu mě to droplo 12. Paráda. To je výhodný obchod. Ježišmarja, jsem to bohužel blbě. To už myslím, že tam je dungeon, ale tam byla asi láva. Tohle se mi tady nelíbí, čili to tady dlouho nebude. Je to si vezmu nějaký šutry. Říkám, že to tady dlouho nebude, tady zatím vykopu tohleto. Ono by si ještě těch hroček neměl málo, protože on se vlastně našel jeskyni. Výborně, hop. Co je tady? Tam není potřeba chodit. A ještě by jsem tam umřel. A já ne, já tu umírám. Jo, tady bude dáva podle mě. Když má to spoteče kilometr, pojď. Jo. Prosvítit, ať něco vidíte, tady je kou. Tyhle to fakt teče kilometr, tam nejdu. A vezmu to železo. Proto se vyplácí nosit sebou pary na průzkum.
Dej mi železo, pojď. Paráda, skočil jsem to. Mám tam jít nahoru, ty vody, jaký je tady to úroveň? Tohle už je 28, nám to podle mě už toče možná dokonce jít zhora, si doufám tvrdit. Ježišmarja, co to bylo za zvuk. Fuj, já jsem se tak... Kurňa, proč je tohle to ten Minecraft dělá? Počkej, tady bylo ještě nahoru něco, ne? Nebo se mi to zdálo, tady byla ta lava. Jo, to, jo, tam to zase svítilo, to bylo vlastně na druhou stranu. Jasně. Tady ještě něco nahoru, tak tam se jdeme podívat přednostně. Jo, tady to vypadá, že to brzo bude končit, ne? Teď jsou trošku lagy, omlouvám se. Železo, nic, nic a nic. Měl jsem pravdu. A tam dole jsme byli. Teď to občas malinko laguje, omlouvám se. Asi to bude tím, že se mi to tady ještě načítá. No, co je tady ještě? Tady ještě něco je. Jo, to je nějaký mezipatro, ne? Pojď. Skočím tam, skočím. Co tu je? Tu tady úplně parkuruju bez jeskyni. Jo, tam vypadá, že nic není, co? Tady někdo nějaké kouče a jdu zpátky. Tady se mi nevyplatí bejt. Ještě jich tady odsud spadnu a asi umřeli. To nebylo nic mělkýho, ta trhlina. Odkud jsem přišel? Přišel jsem tady, jo, tady ta trhlina, tam nahoře jsme byli takto. Tam fakt nic zajímavého není. Tady jsem se někde vykopal, ne? Jasně, tady jsem se vykopal. Já se tady skočím pro ten lapis. Když už teda, tady je. Ujiji, to jsem přesně věděl, jsem to přesně čukal. Ty jo. Tohle si vezmu. Tohle zalil. A tohle jsem dám zpátky. To tady bude hořet až do skonání tohohle světa. Což snad nepřijde zase tak brzo. A to bylo teďka tady dozadu, co? To svítící místo. A nevím, jak to nazvat. Jo jo. A pojď dřevo. Aha, láva. OK. Vidím hodně koulu, docela dost zlata, čo já jdu postupně těžit tady tu stranu. Tady tu část zase teďka prosvítil. Železo, tak. Něco, nic. Paráda. Co je tady to ještě? Tady taky něco je. Wow. Jako schovaný úplně jeskyňka, ne? Sice nějak moc dlouhá, ale na motoru je docela šikovná. Rozhodně se to zase někdy bude hodit. Jaj. Nebo jsem překonal 25. Skoro jsou extrémní lagy. A už to nemůžu sebrat. Už to nemůžu sebrat. Lag. A teďka je třeba jako příkladu zase 40 FPS, jak předtím jí bylo 15, teď je 40. A slyším to někde zase poblíž lávu. Já to vykopu a jdu, když to už se nechci zahrávat. Tak a tady bylo to železo. Už jsem ji našel. Spálil jsem si železo. To jsem šťastný úplně. Chtěl železo, který jsem zase mohl nějaký. Tam dozadu něco je? A mě zlato, proto si jdu. Zlato mám vrát. Dotečeš nebo nedotečeš? Co tam je? Nemám na to čas. Bych tam nejradši takhle vylil vodu. Můžu, aby se ta voda vylila sem, počkejte. Já jim na to. Hop. Aha, aha, obchcel jsem tu lávu. Rozsvítíme si. Je něco vidět. Paráda. Slyším skeletona. Ale zatím to nedobrý není nikde poblíž snad. Já ho fakt slyším, já se bojím. Já se bojím skeletonů. Jestli něco někde přijde dotat, tak ho se smažím, že se nebude stačit divit. A pokud nejdřív on nesi smaží mě, snad to vydrží. Ježišmarja, ho slyším, je jich mají víc. Připravím se radši. Jo, vidím, že mě tady přijde zazad, já už to úplně vidím. Já se bojím i k té lávě. Že ona je obtížná, že jo?
tam nahoře nic není, či já se to zkusím prokopat. Já se bojím, ty, já jsem nikdy jako moc do jeskyně nechodil na obtížnost. Pojď, točky, a jich mám fakt ještě málo, ne? Tohle se mi tady moc nelíbí. No, ok, tak pojď. Dáme dolů, chci to za to. Au, taky. Ale tady toho ještě je. Co já budu dělat? Já jsem se skočil a jsem chtěl radši tam mrknout, co tady nejdřív. Bo mě tady nic není, taky ne, tady je redstone. Akce skeleton se zatím nekoná. Lagi! Jo. Lak, zase lak. Tady je třeba 30 fps, aha, já mám plno. Můžu vyhodit tady, toto nepotřebuji k ničemu. Pak vyhodím štěrk a bude to dobrý. Tyjo, to jsou extrémní lagy. Ah. Kdyby ten skeleton měl hloupý nápad a chtěl mě se střelit dolů do lávy, tak má smůlu, protože už tady žádná není. Pojď per. Oh my god. Jsem chtěl peru, ne luk. Paráda. To není možný, zbytečná perla zase. Víš, já jich mám hodně, takže já se moc šetřit nemusím. Díky Enderman farmě. Teď to bude nějaká obchůzka, ne? No jasně. Já chci to zlato, proto si potom půjdu. Teď vystěžím co bo... Creeper! Pojď chlapče. Ty jsi nádhernou ukázkou mojí rukostřelby. Ty vole. On přišel ze zhora, co tam nahoře? Jo, tam je další jeskyně, tak to ne. To ne, tady to. To jsme se nedomluvili, chlapče. Víš, já tam asi stejně budu muset jít, protože tady taky něco. Já jsem říkal, já nepodívám, dobrý. Já mám to ty jeskyně tam, do ty nechci jít dozadu. A to se mi popravdě nechce. Jo, tam hoří ten blbej šíp. Já jsem si zdal, že jsem viděl skeleton, a tady slyším něco plavat. Já tady fakt slyším něco plavat, pomoc. Slyšíte to taky? Mně se to nelíbí. A já to tady fakt slyším. Pomoc! Já nechci umřít. Pro jistotu jsou hranice, abych věděl, kde ta trhlina je. A já to tady fakt slyším a mně se to nelíbí. A zatím tamhle dozadu. To se vrátím pozdějc. Zombík! Zombíci! Fuj, já se tady bojím. Já se tady bojím. A oni budou v té vodě někde. Jasně, oni jsou tady někde v té vodě dole. Oni jsou tam někde dole v té vodě. Já se tady bojím pomoc. Já nejsem žádný bojovník. Já uvažuji o tom, že si vytnu obtížnost normálně. Nostalgie třeba i. Říkejte si tomu, jak chcete. Pomoc! Já se bojím, oni budou někde tamhle dole určitě, já to vidím. Nejdřív zašel jsem, musím zbavit taky tohle. Já se tady bojím, ty loďo. To je normální už. Proč na to Minecraftu přišli? Proč tam můželi to vyčejná stavěcí nebo průzkumná hra? Proč sem přidali ty blbý příšery, ty jo. Tady takových možností, odkud tam mě můžou přijít.
že mi z toho není vůbec dobře. Ne, že podle něho k tomuhle Minecraft vůbec není, aby tady fajtil někde s příčanama nebo s čímším vůbec. To podle něho Minecraft vůbec není. Minecraft by měl být od toho, aby si prostě lidi oddechli, a ne, že já se tady budu prát prostě. Kalebacha, jako já jsem ve vody a tady nic není nikde zatím. Což jsem samozřejmě rád, protože jsem se dal dvě torčky. To sám nevím. Já se tady bojím. Takže to ta hra neulehčuje. Já tohle prostě nejsem. Oh. A je to hodně nebezpečný. A to se mi tady vůbec nelíbí. A vůbec. Tohle taky ne. Bože. Hop. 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 Prvně. Aspoň něco. Já je skeleton. Au. Šmejde, kde seš, tamhle. Jau. Já moc padnu, to je idiot. Já jsem přece jenom vystřelil. Proč střílím, když tam je není už. Kde je? Kde je ten šmejt? On tam někde bude tam mě čekat, já už to úplně cítím. Jo, on je tady dole, on spadnu podle mě sem, ne? A já vím, že to můžu prosvětlit. To samý tady. Čili to je dobrý. Čili tady to už je bezpečný, tady ta oblast. Tady ten skeleton, já se ho bojím. Já nechci, aby mě tady někdo potom odstřeloval. A já o něm nevěděl, kde. On podle mě odplaval někam tam, hajzlík. Já tě vidím. Já tě vidím a nemůžu tě bohužel trefit takhle. Což je mrtě špe. Pojď sem, pojď. Umřel. Paráda. Paráda. Fuj. Kurá jsem se to... Ne! Ty piko. Taky cheaty tady na mě to chystá ten Minecraft. No jasně. Jo, tady jsem byl, tady nic není, že jo. A skočím dolů, zacpu tu vodu. Hop. Náka je kryt. Tady to zaleju zase. A to bude jenom chvilkový zalití. Tady jsem se střelil potom do toho skeletona, to tady někde. Ale já nechci jeho osud, čili já takhle riskovat nebudu. Aha. No, já moc dlouho nepomohl s tím. Víš, on na ten lapis se dá taky už teďka využít, protože se dá využít na to enchantování. Já musím něco vyhodit. Co vyhodím? Já nemám co. Já jsem vzal dřevo na krafták, ale jsem si tak udělal bloky toho uhlí. Co vyhodím? Co něco vyhodit? Stack shooter, co mi moc vyhazovat nechce. Chce jenom stack shooter, stack shooter. Což se dá připájit. Paráda, co je tady, snad nic. A jich tam nemusel chodit, dobrý, nic tam není. Pardon. Rozsvítíme tady tu jeskyňku, neboli chodbičku, dělku, škvírku, a já nevím, jak to dá nazvat. Je tady hodně železa, to je dobrý. Hodně železa se rovná hodně přepálení, hodně přepalování se rovná... Že využiju svoji... A jak se to jmenuje? Výpalovnu. Vlastně... To bylo hodně, to vím.
A zároveň je dobře, že tady tu chodbu zase máme můžu prohlásit za bezpečnou, čili tady už se to moc nespawnuje. A když, tak to bude jenom něco minimum, co chce se smažit, jako třeba toho creepera. Třeba ten creeper, to byl ukázkový, jak jsou ty příšery hloupí, prostě hoří, cítil, že umírá, a nereagoval. Je to stálo sice dva šípy, ale s Infinity Lookem je mi to úplně jedno. Tak jo. Výborně. Já mám zas plno. Já jsem se už nepoužil, konec, to není poprvé. Jsem si přišel jenom vzít dřevo, krafťák. Mohl jsem si udělat krafťák teda. Jsem si udělal bloky koulu a mohl jsem tam mít ulehčení za další místo. A bude chodit na to těžení už s forčnem. S forčem krumpáčem, ale třeba s normálním. Nebo s ptačem. Tak jo. No, odkud jsem to přišel? Tady odsaď ze spoda, OK. Tak musí s dovolením tohleto, tohle. Tak jo, občan, na to se omlouvám. A už to je naštěstí lepší než před chvilkou. Tak bylo předtím neskutečný. Pojď. To už jsem tam nechat nechtěl. Jako jsem se jde zpátky do trhliny. Já jsem tu. Nebo to je něco jiného? Ne, byl jsem tady už, tady je trhlina, že jo? Slyším zombíka, ale už na něj kašlu. A už myslel, že je nahoře. Odkud jsem to přišel? Jsem přišel někde tady odsaď, ne? Tady jsem někde přišel, mám ten pocit. Zombíci! Já se jich bojím. Ty, a tady jich je nějak moc. Taky! Já se jich bojím normálně, tady budou někde. Já jdu pryč, bohem. Naschle, vesu zdar. Já jdu. Já to nemám nervy. Fuj. No máme na to činilo 630 minut, či já uvažuji, jestli se pomalu ještě vlastně vrátím. Si jo. Kolik jsme to dneska tady vykopali. Fuj. Snáším zombíky. Snáším celkově příšery v Minecraftu. Když z nich nemám žádný užitek, jako jsou třeba endermeni. Na enderman pár mě taky nesnáším. Třeba endermeni mi to nevadí, to je lehký zabít. Jo, už jsem myslel, že jsem si vyhodil jídlo. Ono to mě naštvalo, půl stachu chleba. A je to dobrý, až na jednoho hloupýho creepera a jednoho skeletona jsme nikoho nepotkali. A to mě navíc dal jen hit jenom ten skeleton. Takhle to je vlastně. Tak já jdu nahoru. Takže mě aspoň tady nic nese smaží teďka na venku. A že bude den. Prosím, ať je den, ať je den, když přijmí štěstí a zbude noc. Prosím, ať je den, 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 ať je den. Prosím, ať je den. Ne, ona je noc a už to vidím. No nic. Vstoupíme. Lagy, já nemůžu to vřít. A hlavně, když to potřebuji, aby jsem rychle odešel, že jo? Tak jsou zrovna lagy. No tak teďka už mě to naplň, tady už je mi jasný, a mě nic nebachne. Já jsem prostě potřeba rychle zavřít a rychle utíct. Kolik už mi to naplň. Mně už to jede na 50 FPS, no teď je to strák. Proč to občas dneska klaguje, tyjo? Tohle nikdy nedělal. Ale dneska to je prostě 4 hodiny to jede normálně, půl hodiny lak, jako. Nevím. Jako, co se dneska děje s tím Minecraftem? Tak, skočíme to přepálit, ale tam je creeper. Tak pojď, mejde. Malinko vejš.
Zásah. Už umřel? Esk. Ježiš Maria. Creeper umřel. Ještě někdo? Ještě někdo si chce se mnou začínat? A další creeper. A to je točka. Tak pač... nejde. Jaj, dobře, taký hit na takovou dálku. Viděli jste to? To se říká lukostřelba. Pojď znova. A ta majka umřel s kletou, myslím. Malinko vejš. Malinko doprava. Pojď na čtvrtej. Vejš ještě. A pojď. Nos nic. Ještě malinko vejš, tak takhle. Pojď. A jeď. Headshot. Už umřel. Ještě někdo, ještě někdo. Někde. Někdy. Chce se mnou začínat. Ty šípy tady budou asi hodně dlouho, co? Tady bude někde ten skeleton se. Ne, to byl zombík. Zombík, tak proč jsem tady, proč jsem dal, že jsem tady viděl šíp? No, to je jedno. Kašlu na nějaký šíp teďka. Šípů mám dost. Ještě někdo. Ještě nějaký creeper. Creeper. Umře, umře. Nebo nějaký skeleton, co se zachránil skokem do řeky. No je akorát pár slepic. OK. Já se vracím zpátky. Ach, kaň člověk nám hoří, docela mě to máte. Výskrik mi tam něco vlastně na mě vylezlo, ale nebo nic. Ale už tam je něco, co umřelo. Ono jsou ty to je ten creeper. Nic není creeper. Proč to tady mám tři? Můžete mi to někdo říct? Proč to je takhle debilně na tři? Proč tady mám tři? Tady to je dobrý. A tady taky, tak proč to je tady na tři? Tři široký ten chodník. Kudně, můžete mi to někdo říct? Jo, už to je tady mám creepera. Fuj. Čili to je železo, zlato, železo, určitě. Tak, já tam vlastně můžu naházet takhle vše. Tady to. A koulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3 a půl. 1, 2, 3 a půl. Hop. Je, já tady mám ještě něco. Já to bylo, jak jsem se vlastně dával přepalovat ty šuty, když jsem stavil ještě ten kravín. Ale nakonec jsem to nepotřeboval. Nakonec mě to pak ty stonebricky vystačily, čili... to tady je v pohodě. Tak jo. Máme nahráno 2.40 minut, takový standardní čas tohohle videa. U mě. Počkat, stone. Se mne. Vedle. Jo, jsem. Stone. A budu mít plnou truhu. Jasně. Až to mě torčky vystačily. Ale by mě ty torčky asi nevystačily, kdyby jsem tam potom šel ještě do těch jeskyní, co byly nahoře v té trhyně. Už mám plnou apis zase. 2, 4, 6, 8, jo. Tak pojď. Uděláme si další bloky z toho. Aspoň něco. Něco. Počkat. Tohle naštěstí. Štěstí bloky dělat nemusím. Lagy. Já jsem nemohl to říct čestku. Paráda. Chodíme ještě šutry. A nemohu dělat bloky z tohohle. Tak pojď. Nevíde mě to na přesný stok, ale... těsně, těsně. Tak jo, 53. Uf, to mě nevíde, co? Škoda dva. No nic. A máme další 62 bloků. To je paráda.
Můžu enchantovat o 106. To je takto, tady jsou ještě těch 7, no paráda, já můžu enchantovat. Přepalovat. To to ještě nevíde. Emeraldy taky ne, diamanty taky ne. Co ještě? Tak to určitě si uklidím. A on tady takhle 300 kytoček, musím si pamatovat, že točky mám v drahých kovech. Ať vím. 6 jich zatím máš stačit. Tak jo, já si myslím, že často končit a rozloučit se. Ještě se vrknu, jestli tam není náhodou nějaký golem. Už se tam prostě nic hoří, on na té hlína na tom už. Dáme ta, na tom vrcholku. Dáme ta. Tak, tak pojď. Končíme to. Jen co se mrknu, jestli tam nepřibude nějaký golem. Připravený na umření. Tak co? Kažte se. Ale on tam fakt je. Sice jeden, ale je. Paráda. Prej jednou za 6 minut, prej se spawne jeden za 6 minut zhruba. Jsem čet na vikině. Tak pojď, já tě hitnu. A já ho nemůžu hitnout? Já už jsem ho hitnul, tak pojď. A se to odepsal, žádný další nepadá. Umřeš. Já jsem ho nemohl hitnout vůbec. Oni jsou možná občas lagy. Tak pojď, umři. Umřeš. Pak teď umřeš. Hej, lagy. U mě nelaguje, ještě to tu chvilku vydrž. Kolik? 4 železa, to ne. Škoda, to není co kolem to stack, tyjo. By se nemusel dělat žádný druhý patroj, mě stačilo tady to jedno. Tak, výborně. Čili já to ještě skočím v rychlosti uklidit, zase poběžím zpátky do skladu. Výborně. Paráda. Uklidíme želízko ještě, uklidíme tu blbou kytku. Tady to dropuje ty kytky, s tím pak budu muset něco udělat časem, až budu dělat dopadový systém. Mám železa. Ale jsem teďka ještě pálí někde z takapu další. Jo jo, je paráda. Čiže se proběhneme po našem mostíku, který jsme stavili někde v půlce srpna. Ty len čas jistě letí. Most v půlce srpna. Ne, mám zbe noc, tyjo. Víc jsem před chukou spal, když jsem vedl branchmineu. Pojď nahoru. Paráda, jsem tu. Tak jo. Hezko, tak to. Obdobou stavnu, dobrý. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jsem si trošku odpočinul teďka u toho těžení. Než jsme stavili tam tu ten kravín, že to věřím, že bylo to docela těžké nasledování. Čili já vám děkuju za shlédnutí. Doufám, že se vám tady to video líbilo a pokud chcete být informovaní o novinkách nebo mých životních příbězích, no příbězích, co se formoval v době. Prostě o mým životě víc než takhle řeknu do videa, tak se pojďte na můj Facebook na adrese www.facebook.com/gorovavidea. Odkaz zase budete mít v popisku dílu. No, v popisku videa. Tak jo, čili já se s vámi pro dnešek rozloučím, doufám, že se vám video líbilo a zase někdy. Ahoj.